Společnost Sambuar působí na trhu od roku 2009 jako dopravce s vlastním vozovým parkem. Součástí tohoto vozového parku jsou dodávky, klasické návěsy, laudeky, ale i návěsy double decker. O double deckeru si právě povíme o něco více. Double decker je speciální dvoupatrový návěs, do kterého je možné naložit zboží o maximální výšce 180 cm. Pro nakládku a vykládku zboží není potřeba žádný proškolený personál, protože veškeré zboží se naloží náš řidič. Návěs double decker je vhodný pro přepravu lehkého a křehkého zboží u váze 50 europalet o maximální váze 21 tun. Je to z důvodu, protože evropský standard maximální hmotnosti soupravy je 40 tun a souprava s double deckerem váží dohromady zhruba nějakých 19 tun. Výhodou je nejen větší přepravené množství zboží, ale tím se také stává přeprava levnější a ekologičtější. Jako další výhoda double deckeru je, že převážené zboží je maximálně chráněno proti krádeži a vandalství, protože používané návěsy jsou skříňové se zabezpečenými zadními vraty. Pokud vaše zboží potřebujete přepravit bezpečně a co v nejkratší době, obraťte se na tým našich zkušených dispečerů, kteří vám pomohou najít řešení pro vaši přepravu.